Krásné dobré ráno, já vás vítám u druhého videa, druhého dne roadtripu tu Praha. A my se teď půjdeme nasnídat. Doufám, že si včera první díl užili, tak teď si půjdeme na druhý. By bylo to zajímavý. Jdeme se půjdeme na snídaní, jdeme. První várka. Druhé. Tak, snídaní byla dobrá. Velký výběr, všichni viděli. A teď my jdeme se podívat na nádraží Veleslavín, kde se jdeme na megatrolejbusy. Takže půjdeme na fóru a metrem na nádraží Veleslavín. Tak jdeme na to. Jo, děkuji. Ale... Okay.
Pápa Šmíku. Za 20 korun za 20 korun tam a zpátky další 20. Večer. Tak jo, dámy a pánové, já ukončuju tenhle ten vlog, děkuji, že jste se jako dokoukali až sem. Já se tu teď koukám na YouTube videa, je to bizár. Natočil jsem dvě videa, které vyjdou až po tomhle. Jedna je ochutnávka a druhá je otevírání kartiček. Zítra budu točit další video ještě z kartiček otevírání, protože dneska už jsem neměl sílu to natočit. Tak jo, dejte odběr, like a čekejte se na zítra. Zítra půjdeme do zoo. Snad bude zase pěkně. Jako dneska. Tak jo, ahoj.